Zdraví vás u kampaně The Chosen Ones 1.0. Je to kampaň ve hře Warcraft 3. Je to custom kampaň, kterou si můžete stáhnout. Já jsem si stáhnul na Hive Workshop. Byla v prvním počtu stažený a měla hodnocení celkově asi 4,6 nebo 4,8 od lidí, co ji hráli. Já jsem si zvolil obtížnost Hard, takže by to mělo být o to zajímavější. Takže si to dáme Chosen One, proč? Nehrál jsem ji, nevím o co se jedná, tu sérii. Záleží na tom, no. Jestli mi to bude srát a jestli mi to prostě nepůjde, jak se na to můžu vysrat, jo? Welcome to the Chosen Ones. Paň. Tak, podíváme se. The Chosen Ones, hints, play, quit. Takže můžeme se podívat, ale dáme si play. Podívejte, tady máme menu. Úplně jiný, než jste zvyklí. Tady máme mapu. To je asi neodhalená mapa, jak to vypadá tam, kde to je neodhalený. No ale tím se nebudeme moc zabývat, takže si dáme play. A kampaň start. Start new game. Load from to end. Load from give up. Takže si dáme start a new game. Měl jste nějaký dopad. Bohužel mám tady 3 hrdiny, ale nevidím, že bych byl někde na mapě. Tady si asi mám nejdřív, než začne hra, tak si mám vybrat nějaký spely. Máme tady Blazing Fury, Firepower. Tahle ta kampaň má asi přes 100 mega, takže o to zajímavější asi bude. Vidíte, ikonky jsou jiný, je tady jiný menu, všechno propracovaný. Tahle na téhle mapě už někdo dělá asi 7 let, teda na téhle kampani, takže určitě si myslím, že stojí za to se na ní mrknout. Výzkum byl dokončen. Firepower. Tady máme dál. Melton, Heatboot. Výzkum byl dokončen. No. Výzkum byl dokončen. Teď nevím, o co se jedná. Fireball je docela taky dobrá věc. Výzkum byl dokončen. Power Heal. Proč ne? Výzkum byl dokončen. A co takový kladivo? Co je tohle? Ultimate Sacrifice? Phoenix Combo. No, já teď nevím přesně, o co se jedná. Máme si tady asi vybrat spely. Světlo je při nás. Něco se děje. Tak jestli tohle to má být ta kampaň, tak jsem asi v prdeli. Pač tady nic nejde, nic tady nevidím. Koho mám zabít? Strach rozhodně nemá žádné obavy. Dobrý, takže si vybereme spely nějaký. Vůbec dokončen. Nevím, o co tady jde. Výzkum byl dokončen. Invisible Strike, výzkum ten mi nebyl špatný, dokončen. Flash Strike. Výzkum prostě si tady něco dokončen. Náhodně vyberu. Nevím, výzkum o co se moc jedná. Dokončen. Výzkum byl dokončen. Jsem tu. Koho mám zabít? Tak máme tu další výběr. Nejdřív si asi nejspíš musím vybrat. Nechci zbytečně šílet, takže si budu vybírat. Vybírám to fakt, hraju na hard, ale vybírám to náhodně. O to větší to bude prdel, že já si vybírám random spely. To bude víc pěkně na hovno. Možná to zničí celou moji hru tím, že si tady vyberu teď nějaký spely, které jsou úplně k ničemu. A výzkum byl dokončen. Tak, teď jsi si bral spely všechny. Starting bonus ability picket illusion army. Next you have to select a bonus pack for you. Only a select, aha. Pack for you. Paladin. Tyhle kampaně se asi dost zaměřuje na hrdiny. Swordmanship. O to bude horší, protože já tady vlastně zvolím random spely. A uděláme si Magicia, neboli Magika. Tady vlastně dělám a difficulty. Easy, hardcore, normal, hard, extreme. Chilled plate, neboli pro děťátka, pro ty, co to neumí vůbec hrát. Pak tady máme easy. Jednoduchý, už trošku umíte hrát hry, ale pořád nic moc, normál. Je to pro takový ty normální lidi, který často hrajou strategie, ale nevynikají v nich nějak extrémně dobře.
Pak jsem tady já. Já jsem takový ten, který by dokázal možná... Možná zahrát si hard. Uvidíme, možná totálně loose všechno, ale my si zvolíme harda. Tak jo, teď by se mi měla možná zobrazit mapka. Možná. Everything is new, sit on, you can start the campaign. Aha, takže vidíte to. Zval jsem předčasně a můžeme startnout game. Tak. Tady ten... Ikony. Ikony... Ty tam máte menu úplně jiný. A máte tam ty bary jiný. Teď ještě kdo ví, jak to bude přímo ve hře. Máme tady jiné písmo, samozřejmě. Příběh začíná. Výborně, tak jo, tak podome. Zabijáku draků. Jdeme na to. Skip dialog. Podíváme se na dialog. I have to go my life. He, podom, to je zabiják draků. Žili v míru po 9 let. No, teď jsem to ani nestihl přeložit. Že si potřebuju koupit jídlo. Nebo by měl... kolik potřebuju peněz? No, potřebuju 500. Tak. Toto je moc pro moji lásku. Podívejte se, zamilovaný páreček. Samozřejmě mohl bych to přeskypnout, ale nechám vás si to pročíst, podívat se, abyste věděli, kdybyste si chtěli tuhletu kampaň zahrát, co od ní čekat. Ty tam tady pouští nějakou tu zamilovanou písničku pro buzeranty, jo. Abyste se vcítili do role toho zamilovaného slepého Dragon Slayera. Podívejte se ty oči, měla kdyby v nich měl bílky z vajec. A nebo jako zombie, když koukáte třeba na Walking Dead, tak tam taky zombíci mají skoro bílý oči. Ne úplně bílý, mají je trošku takový, jak démoni možná trošku. Jo, teď si říká, jak se strašně milujou, samozřejmě, jo, jak si to rozdali a blablabla. Tak, co tady máme dál? Asi budu začínat za podoma tohle teplýho vexláka. Další ráno. Jo, aby jsme viděli, co stalo další ráno. Namasenej paladin, podívejte se. Hudba jak z ráje. Představte si, že ležíte někde na pláži. Pijete svůj oblíbený drink. No a přitom masíte Warcrafty, protože vám budu hrát tady tu hudbu. No, trošku ta hudba nesedí k tomu, ale dobře, no. Za hudbu bych dal trošku palec dolů, maličko. Ale zatím nevím, jak ta kampaň je dobrá, ale zatím to jako ty videa, ty keci, dejme tomu, asi budou dobrý. A ta hudba je trošku asi k tomu moc... moc se pomůže, no. Tak jo. No, I'm going to the... Tak já se zkusím přečíst. No. Tak, vypadá to, že podom odchází. To jsou jeho syni, toto je jeho žena. Tak teď děti si šli hrát na zabijáky draků. Tak, vzala jsem si zabijáka draků. No jo, chu, teda holka, to máš smůlu. To máš smůlu, Dragon Slayer ti teď posílá goodbye. Jen si učíš lásky, dej mu pusinku. No jo, a jdeme. Jdeme do bitky, no tak jo, já bych to nejradši přeskočil, ale dobře. Jmenuje se Birgitta. Podom a Birgitta, podívejte se, jak láskyplný pár. Má trošku špičatý kozy, ale to se dneska asi nosí. Nový druh podprsenek. I will goodbye.
Master Podom. No. No tak tahle hudba, to je prostě relax. Ještě aby mi na to nedal nějaký strike za tu posranou. Teď si říkám, hraje to vůbec? Aha, ta hudba k tomu patří, bohužel. Žel bohu. Nedá se nic dělat. Za čest. Zkusíme si zvyknout na tu hudbu. Máme tady 5 random spellů. Learn Fine Element. Slows a unit attack and movement speed by 20%. Co je třeba, to je na nepřítele. Co tady máme dál? Fiery Ball. Fireball. Zkrátka Bčko, dobrý. Takže my jdeme do boje. Kampaně trošku taková, řekl bych, hodně tropická. Podívejte se, je to na červenalá oranžová barva, což znamená, že tady asi bude velký vedro na farmě. Tak jo, zabij vás Variora. No vidíte se, pohráli si, ale mám takový problém, že jak může být Podom Dragon Slayer, když tady nezabije ani posraního Uz Variora. Tomu říkám chcí plotina. Podívejte se, tady nám to ukazuje i... To je dobře propracovaný. I cooldown v sekundách. Nebo v setinách sekundy, ne v sekundách, ale v nějakém časovači. Dokonce to má i ohraničení toho, kdy to bude končit. Stojí to nějakých 60 many, 80 many vlastně. A máme tady Bahmn, nevím co je Bahmn, se dá asi žrát, je to druh žrádla nebo nějaký kytky, kterou sežerete a asi vám to něco dá. No, mrknem na to, já tady tu kampaň nevím, jestli budu hrát ve více dílech, uvidíme, jaký bude ohlas, co tady máme. Professions, game panel, shows the damage done to enemies. Aha, vidíte to, co máte tady různé věci. Kamera commands, můžete si kliknout na kameru a podívejte se, trošku vám to otočí kameru, jak chcete. Bohužel mi to nějak nechce vrátit kameru na zpátek, což je docela blbý. Podívejte se, klikám move right a už s tím ani nehne. No nedá se nic dělat, teď jsem si s tím trošku blbě pohrál, ale dobrý, sladil jsem si to nějakým tím písmenem, takže můžete se tady pohrávat s různýma věcmama, co tady máme, use heal potion, use mana potion, use restoration potion, nemám žádnou, mám dvě tady, mana potion a heal potion. Není to přímo tady, do heal potionu si musíte zajít, restore panel F1 a máme to hodky Qčko a Ačko. Takže pokud chcete heal potion, zmáčkněte Qčko a pokud chcete mana potion, zmáčkněte Ačko. Když jsem sebral kytku, nevím přesně co to znamenalo, ale můžete tady na expit na různých... Vas Marksman! Zabijem Vas Marksmana. Cípni ty bastardy, hnusnej, dobrý. Teď jsme level 1, mám ten fireball, takže jsem si vzal aspoň takhle dementní spell. Ale jako jsem docela vík, podívejte se. Tady ten golem vypadá tvrdě, možná tvrdějíc než jsem já, asi ohně tvrdší. Já mu dám jeden farbo, podívejte se, trošku mi to i ohýlovalo. Bohužel na tom s manou nejsme úplně nejlíp, takže... Young Golem vypadá tvrdčejíc než Young Podom, neboli já, mladíčký Podom. Ale budu se modlit, abych ho dal. Tak, šupneme na něj spell, třeba mi to trošku oživí hilty. Vidíte to, Podom si napije lahvičky, tak se napije lahvičky, ty hajzle, jsem dal kvěčko, výborně, aha, tak to nefunguje přímo, ale musíte mu to dát, ale spíš bych se asi měl napít mana potion, tak jo, tak ho nedám, bohužel, budu muset napít mana potiona, tak doufám, že nebudu litovat, že jsem ty mana pojišny
použil. Zabil jsem ho, dostal jsem 6 goldů. Za goldy máme tady profese, můžu... Treasure Hunter Tasks. Aha. No, nemůžu na to zatím kliknout, nevím přesně o co jde. Máme tady dokonce alchymii, můžu si vytvořit potion. Potřebuji jednoukrát flower a jednoukrát triangle flask. Podíváme se, jestli vůbec máme nějaký takový věci, jako je nějaká ta podělaná kytka. Anglalor. Já zkusím vzít tady ten Anglalor. Šupnu tady na něj farbu, ať se s ním nesedu, ono to zabije. Podívejte se. Heal potion, výborně. You collected Anglalor flower and you know poses total of 1. Poses, nevím co je poza. Mrkneme se sem, heal, restoration, mana scroll. Co to tady dál, move box, begin. Heroic achievement, books. Tak, můžeme si pročíst knihy. Třeba si dáme Dragon Book. Tak dobrý, to jsme si moc nepřečetli. Nahoře je adult golem, ten je trošku tvrdší. My ale začneme tady dole. Podívejte se, jeden fireball a je po něm. Žádný problém. Myslím, že to tady máme vysekat a tady vzadu možná bude nějaký ten drák. Na ukázku. Samozřejmě tahle ta kampaň ke stažení na Hive Workshop. Jinak já pracuji na mappaku, ne přímo kampaňovým, ale normálně multiplayerovým. Takže pokud si ten mappak stáhne, to bude mít třeba přes giga, bude mít třeba 2 giga, bude mít třeba 3 giga. Záleží na tom, kolik map v tom bude. Já si chci tam snažit zahrnout co nejvíc map, aby se to prostě jednou stáhli. Bude to mít třeba víc než samotná hra, ale budete tam mít všechny mapy. Nebudete muset většinu, když si s námi budete chtít zahrát, tak většinu, řekněme 99% map, nebudete muset s náma stahovat, prostě si nám napojíte a budete zrovna hrát, i když tam prostě budete mít 3 giga map. Jo? O to jde. Když už se vám třeba nějaká mapa zalíbí, a tak si ji dáte do jiné složky, aby vám nepřekážela v těch tisíce mapách, který budete mít ode mě. Taky důležitá věc, co říct, ale já tady vypadá to, že to tady ty tři buzny nezvládnu, zkusím zabít jednoho. Je ono zabije tři a kurva, vyšel na mě Vesmagikian, trošku tlustější špekou. S goldama nevím, co zatím můžu udělat. Firepower. Máme tady level. Heatwood. Já budu používat na ně asi ten fire element, který jim sníží attack speed. Ale se tady tím buznokřichtem budu muset rychle asi utíct. Zabil ho! Vyšel z tady odsaď. Byl trošku silnější, ale level 4 vypadá to, že už zvládnu. Hraju samozřejmě obtížnost trošku těžší. Zajímalo by mě, o co bude v téhle kampani, jestli půjde jenom o expení hrdinu, tak to nebude až tak zajímavý, jak jsem si myslel, ale je to zase něco jinačího, než můžete... Podívejte se, jo, hodím shooter, zabiju ho shooter a mě shooter dá do hlavy a dá mi životy. Mám tady nad sebou takhle dvě koule, nevím, co to přesně znamená. Asi něco jako podobného, jak Narutovi tam lítali ty koule, když měl sílu. Senina, teda. Jo. A ten Marksman teda docela umírá, když dává kritikál. Budu rád, když je nezabije. Má docela velkou šanci na kritikál, když ji dává každou chvíli. Plus 12 mi to dalo. Plus 12, čeho nevím. Aha, plus 11. Plus 10 armor. I should infuse with a huge amount of magic. Aha, poslouchejte. Mně se nabíjí štít, pokud zabiju nějakou jednotku. Takže teď mám tady 11. Mám plus 10 armor. Podívejte se, pokud zabiju tady toho týpka. Mám tady 12, takže se mi to stakuje. Ostatně nevím přesně, jestli když teďkon zabiju nějakého dalšího, jestli mi to dá, přidá ještě něco. Vidíte, tady je pole s farmou, kde si hrajou tady ty spratci, mý děti, nebo podomoví děti. Problém je tady s tímhletím,
Vůz variorem. Tady to se nestakuje asi. Jo, tady se to každý můj level, když jsem to měl stakovat. Nevím, co to znamená, že mám nad sebou tady ty tři koule ohnivý. Co to znamená, nevím, jestli to znamená tady ten štít. Měl by tady být ještě jeden někde, není tady. Ne. Tady to vypadá docela nebezpečně. Já tam můžu mrsknout jednu ohnivou kouli, ale... Podívejte se, mají 350 života, to je nezabije, a já je nezabiju. Takže tady tu bandu netvorů si nechám na někdy jindy, na pozdějc. Radši. A budu se podívat jinam. Hra se dá samozřejmě na moje safenout. Ale zatím ještě kousek ukážu. Takže teď to můžu sejmout, podívejte, je tady trošku víc. Já bych je mohl trošku nahrát na sebe. Pojďte basadí, pojďte. Aj. No tak tohle dopadlo velmi špatně. To jsem vůbec nechtěl. Teď mě tady budou honit, máme tady knihu Angledoru. Ale tohle... Pojď. Jo dobrý, nejdou po mně ostatní, můžete si ho nalákat a zabít samotnýho. Asi jediná výhoda, ale vypadá to... On utíká. Jestli budu mít problém, tady dítě mi s ním nechce pomoct. Možná moje dítě uvidí můj smrt. Pojď, zvládni to! Jo. Viděl jsem, je tady Health Potion. Jo, okamžitě použiju, ať se úplně vylitej. Tak jo. Hoď to tam! Výborně. Když to jednoho zabije, ohýluje vás to. Tady ten Vazel Warrior, já bych ho doklepat. Neměl by s tím být žádný problém. Kampaň se zdá být taková, jak bych to řekl, taková záhadná. Záhadná kampaň, určitě jo. Co je třeba, to se udělá. Quest. Guttering Gold. No, nevím, jestli se tohle kampaní budu zabývat dál, to se ještě uvidí, ale máme tady nějaký quest, podívejte se, vykřičník. O co půjde? Jsem sem asi neměl chodit, než jsem se naexpil. The Great War, Dragon's Chieftain, I must go now. Já jsem jim řekl, že teď musím mít, že se s ním vůbec nebudu bavit. Takže si s nima pokecám asi jindy. Co je třeba? Když mohu si s nima... Aha, už si s nima mám pokecat. Já jim řeknu, z jakého jsem klanu. Ale teď jim to říkat nebudu. Pač, já se chci ještě na expit vysekat to tady, neboť jsem úplně slabý, šupák. A když hraju na hard, tak bych v podstatě potom... nemusel přežít. Za můj lid. Za čest. Za můj lid. Co tady máme dál? Jo. Za čest. Jo, podívejte se. Vazvarion. Rozhodně nebo. Vazvarion. Za můj lid. Počkám se, jestli mi trošku dobije mana. Nebudu si plejtvat manovou lahvičku. Tak, máme 17. Gains charge. Tady ten charge, Aegis Shield. Furt se mi to chargeuje, ale armor mi furt nepřibývá. Je takový jako... Jakože moc nic, nic. Zabiju tady Vaz Variora, podívejte se, dohýluje mě to. Do hajzlu, jde tady do mě obr, že jo, takže já jsem v prdeli, manu nemám. Mám jenom jednu manovou lavičku. Vypadá to, že budu muset... Teď vám nevím, jestli se tady nerespawnujou, já to tady musím prozkoumat. Abych to tady nezabil jak idiot a pak nezjistil, že se tady spawnujou. Za můj lid. Co je třeba? Tak to je dobrý. Za čest. Zabiju tohle nebožáka, tohle bych mohl zabít a nepotřebuju ani životy. Mezitím se mi hezky dobije mana a budu moct zabít dalšího šupáka. Ta hudba opravdu normálně... Vy jste u toho normálně usnuli. A abych tomu věřil. Jak si přijete. OK. Máme tady jednoho vlastně Marksmana, tak na něj šoupnem jednu kulku. Výborně, životy už mám, takže vidíte, nastakl se mi to. 1,5 magic damage per charge. Což znamená, že čím víc jich já zabiju,
čím víc tady budu mít Aegis Shield nastakovaný, tím větší budu mít Magic Damage. Takže se mi tady ten Fireball dává daleko větší damage po každém staku. No, po každém charge. Což je velmi dobře. Přes tu vodu tady projít nemůžu. A do hajzlu. Tohle to jsou trošku větší bastardi. Nebezpečí se postavím čelem. Zabiju nejdřív tady tohle. Tohle chcípáka v pohodě můžu zabít. Za chvíli dostanu level 3, takže to bude zase něco jiný. Wuz Warrior. Na váš rozkaz. Měl jste nějaký plán? Tady je jeden gold coin. Ještě se musím podívat, na co jsou gold coiny. Co je třeba, to se udělá. Šup, vem si i tady tuhle tu kytičku. Tady tohle jsem farbolem. To se udělá. Jeden. Za můj lid. Co je třeba, to tak. Se udělá. Vás Vario, podívejte, 20 staků. Za můj lid. 20 už jsem jich zabil. Tohle parchanta bych mohl ještě zabít. A možná by do mě ani nemusel jít tady ten bus magik. Už ho ten do mě jde, tak nechám si od něj dávat rozhodně ránu. Co je třeba? Dostal jsem level, ale nemám na výběr další spell. Mrknu si, co je tady dál. A podívejte se, už zase svítí slunce. Tenhle ten mě chce zabít. Tohle zabiju, ale tohle už nezabiju, podívejte se. Jen tak málem jsem na tak brko, myslím si, že to by tady asi... Game Progress, Gold 76. Honor. A podívejte se. Boss defeated. Je tady 10 epic bossů. Pak je tady nějaký final boss. Alchymie Anglalore. A Bahn. Tady bylo alchymie. Takže my si rozklikneme alchymii. Kdyby tady někdo měla být. Alchymie. Ne. To bylo lahvička. Ne, počkat. Kde to bylo? Tady. Na to potřebuji Aflor a Triangle Flask. Aha. Nemám na to itemy prostě. Co je třeba? Musím se podívat tady do města za ženou. Co mi poví? Nic mi nepoví, můžu si tady hrazit, já zkusím si tenhle box. Počkat, kde je útok. Odpisy, že stop, patrol, parkour. Ne, box nelze zničit. Děti si mě asi nevšímají. Jako kdyby už nebyl jejich táta, prostě už se na mě vykašlel, už mě nemají rádi, prostě jsem odešel. Tak by řekli čusbus a sedou na mě. Samozřejmě. U toho se můžete dočkat v reálném životě, nejenom ve hře Warcraft 3, Frozen Throne, The Chosen Ones, nebo já nevím, jak se tohle, já už se ani nepamatuju, jak se jmenovala. Tohle kampaň, to je hrozný se mnou, to je skleróza. Já bych se mohl jmenovat pan Alzheimer. Ne, tak jo, ale já, tak jo, zabijte tohle. Magičana, takže já mu pošlu jeden. Udělejte se, dává velký damage. Dává velký. Už dává daleko větší, čím víc taků mám, tak tím víc se to zabíjí. Kdybych to šoupnul mezi ty tři, dvakrát, tady ten... Firewall. Tak jsem vysmátej. Dává stun, jo? Tady ten Buzz Warrior. Měl jste nějaký dotaz? Má nějaký buff? A já tady mám za 120... Summons a Fire Element for 60 sekund. Takže můžu si tady vykouzlit nějakýho povolance. Podívejte se, vykouzl jsem si povolance, co se stalo? Velký obzíla. Já teda doufám, že už se to víckrát nestane. Povolanec útočí. Aspoň něco. Nebezpečí se postavím čelem. Aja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 j
obřího bastarda. Málem jsem zdechnul a můj vyvolanec taky zdechnul. No načistí jsem nezdechnul já, že jo. Ale vyvolat ho, to je teda pěkný lak.
kritika za 74, to bolí. Je po něm, je dead, leží tam, kde má. No, řekněte mi, co říkáte na tuto kampaň. Jestli má smysl v ní pokračovat dál, nebo vám prostě ukázat další kampaň, protože víte co, já nevím, jak tahle kampaň bude pokračovat, to za prvý. Nevím, jestli vás by to vůbec bavilo, jak já tady chodím s hrdinou, zabijím. Nevím, jestli se v téhle kampani dočkám toho, že budu stavět město. To taky nevím. Vím, že z začátku to bylo o tom, jestli vyberu hrdinu. A dokonce tři hrdiny. Ale jak to tak vypadá, tak to jde spíš jenom o to, o takový RPGčko, kde se staráte o hrdinu. Zabijíte. Získáváte levely. Zabijíte bose. A tr. Takže já to nechám na vás, určitě mi to řekněte, protože je to trošku jiný styl kampaně. Takže tahle ta kampaně hlavně o tom, o hrdinech. Osobně bych vám ji možná doporučil, není špatná, opravdu jako určitě ne, dá se pařit. Takže jo, takže to byla ukázka Chosen One kampaň. Má asi přes 100 MB, takže určitě by vás měla zabavit nějakou tu dobu. Takže se mějte, ho, ho, ho.